on the trials? Don't call me lucky. Hope you've been keeping yourself limber. You're good to go, then. How are those weapons treating you? What can Wills do for you? Vážení, já jsem si zase opětovně nepřipravil mikrofon. Takže, já vás vítám na YouTube, na Twitchi, na Mixeru. Otevřeli se mi nový zbraně za splnění úkolu, že jsem šel Razakiri a že jsem šel toho Šorva. Jinak, jak jsem byl před chvílkou u ty Lucky, tak ona mi dala za úkol a za odměnu dostanu tuhletu měnu, tím pádem já si pak budu moct dovolit nějaké nové skiny a tak dál. Když to udělám do 30 minut, ten stejně to. No. A musíte mít brnění a zbraň na 500, jinak vás to nepustí a pak další upgradeování je až od 25. Masterky. Tak. Takže já tam nejdřív asi zacestuju. Uvidíme, jak dostaneme na prdel. Přeházím si build. Nebo že bych to nechal takhle. Ohnivý, ledový. Tohle není konečná, maximálka je 150, ale už se vám to přidává po 3. A já jsem zvědavý, jestli to mám dobře nastavený. No. Tak. Nikdo magazín. Zkusím to takhle. Já jsem vám chtěl ještě ukázat to. Tam doběhnu, otevřu to a já vám nelžu. Razakiri, to je něco jako váška. O, pozor, já můžu upgradeovat. Super. Tak to je všechno. A boty bych si mohl vyrobit. Tady po jednom. Tam je energy. Ještě. Takže bude se mi vracet stamina. Je budu mít na sobě. A já nesplňuju požadavky. Vítejte na novém Trail ostrově. Tak dlouho to trvalo a dokonce jsem se tam i dostal. Dojít soukromně. A nemusím dojít soukromně. Tak.
Takže do 30 minut na 1 hvězdu. Na 2 hvězdy. A na 3 hvězdy. Já jsem ready. To premiéra. Já nemám na to pořádně nic. Ale by snad nemusel být tak těžký, já uvidím. Tak jo, jdem. To bude prdel. Ty vole, za 90. Jo. To bude těžké. Uhni, ale. No. Tak tohle vážení dávat nebudu asi. Jo, na to brnění. Dobře, jsem dal. Dávej. Aha, já měl jenom 2krát, že jsem se mohl postavit. Chudák dostal, tyhle. OK. Tohle rychlovka, tyhle, jako od babičky. To je pití. Jsem nic nedostal. Jsem nic nedostal. No, za chvíli budu mít 24 masterku. Nazdar. A ono se to asi pustilo takhle. To nevadí, když se jedno rozbije, tak bude druhý. Minule to tak nebylo a dneska to tak je. Je hustý. Nevím, streamovací služba se tak rozhodla. Tady budu hodně dlouho trvat, co? Já půjdu toho Razakiriho za chvíli. Rezakiri. Rezaví. Mohlo by to načíst jako. Tohle tady ten pejsek už dává normálně takový deal damage. Že by? Jo. Dobře, no. Vyzkouším ještě jedno. Měl asi mrazit, abych to vůbec dal. Jasný magazín ne. Tak to tady máme. To nestačí. 15. To nevím. Které... Kdybych vyzkoušel tenhle ten. Ty na prd na tomhle. Regenerace staminy. Nevím právě, jestli mám s tím radiačním, no. Ten radiační je dobrý, ale je trošku pomalejší. Zkombinuju takhle, jak by to mohlo fungovat. Ne, asi to. Nevím, asi se to nějak zabouglo, proto jsou 2 streamy.
Ahoj, kámo. Kalali. Kráso. A nemám další minu. Ty kráso, no tak to ne. No já můžu stát akorát jednou. Jo, tohle jsou rychlosti. Pojď. No tak, ochu, je to vymalováno. Tak jo, zatím půjdu na to, co mám. Tohle si nechám asi jen tak. Děkuji, krásně a všechno. No. Odejít. Musím mít teda Zakiry, abych mohl udělat helmu. Rovnej server. Vždycky na tomhle lobíčku to je takový trochu zadrbaný. Podívám k střelmistrovi, mezi tím to tam dám. Nebo bych mohl jít, jo. O, kromě to rozhodně dávat nebudu, na to nemám. Tím na to nemám vybavení. To je něco? Jo, já budu muset stejně jít tam tu patrol s tím, jak jsem se zmiňoval už minule. Ten stream je napřed a tenhle pozadu. OK, dobrá. Mělo by mě to přijít, kdybych náhodou nereagoval, tak je možný, že to... že musí ještě mít hold otevřený. Chat od tamtoho. Se to ještě nikdy nestalo, aby jako byly dva souběžný streamy. Takže ti nepovím. Keep busy? Yeah, keep busy. Jo, busy. Nevím, jak dlouho to bude vyhledávat, jo. To jsou ty gatě. Jo, tak to si budu moct vyrobit jako první. Bude mi to dávat 30% zdraví a udělovat plus 5%. Damage. Vyrobit vodky. OK. Schválně equipnu. Já si koupit ten skin. Na něj platí radiace. Tam konduit a budu si muset dávat hodně velkého majzla. Tak. To přenastavíme. A teď to být snad možná tady ještě adrenalin. Jdeme na to. To není tak těžké, ale musí si člověk dávat majzlo. Pouští takovou tmu a není vidět, takže může zaútočit z jakýkoliv strany. Tak jdeme, hoši. Bych pak měl farmit taky zbraně, že? To se teďka nedíval, kde bude. Tady jsem se miluje probugnul, no. Já pak pod mapou. Ale už se mi to nepodaří.
jsem měl loot zadarmo. Pojďte, ne, to se bojíte. Jo, a musím si dávat na jeho křídla, on je protahuje. Pozor. A na tyhle kapky jako. A. Ne, mě nech bejt. Dobrý, další challenge splněný. Au, takový facana. Takže se asi budu muset zvedat sám, tady to ještě jde, že máte 3 zvednutí. Tak pojď, táku. Co seš? Je to pír, že jo? Jo, teďka se nám vypařil. Co seš? Kdo mu dal knockback? Zase, super. Tak a to je ta tma, o který jsem říkal. Já nevím, kde je. Můžete tady chodit a ona se to protahuje. Tady je. Ne? Tam? Škoda. No tu kouli. Já tu kouli nemám rád. Jo. Facky taky ne. A já už se zvednout nemůžu, ok. To mě zvedne. Kámo. Hoď to tam. Jako hraju ho po druhý, takže já nevím, jak vůbec reaguje nebo co přesně dělá. Tak jste mohli vědět, že on se může rozdvojit. Je fuč. No, já si to vždycky spletu. Tak udíkej, ale. Jo, tady nalevo. Já spadnu do vojdu, že jo? Ne, fuj. Tak teďka nezautočí na mě, to je jasný. Do toho bych neměl střílet, ale budu do toho střílet. To zmenšuje. Exploduje.
Počkej, já tě zvednu, kámo. Aspoň doufám. Bahno! Tomu budu říkat bahno. Seš. Ty kráso, on to po mně hodil. Už ho zvedám, oši, už ho zvedám. Ty kuro. Já tamhle... já chci gem, pojď, zvedni mě jen. Já chci gem, tak zvedni mě jen. Jmenuji se Bílej totem. Ne! Snad není pravda. Давай, zvedej, já zvednu ty ostatní. Ty kráso, pojď. Dělej, schovej to. Ne, už si toho zbavím. To jinak zabije. Dělej, pojď. 0 expu za zvednutí, jo, super. Jo, on je zábavný. Tenhle ještě v pohodě, ale Rezakiri je na nic. Asi to je v kýblu, hoši. Dívky. Jo, teďka nedávno vyšel příběh hraček. 4. Jsem viděl spoiler. Tam, že ho kámoš dá, tady. Chce ty exotické zbraně, jinak člověk tady nemá šanci. Jako má, ale je to dost těžší. Já bych si rád zvednul, neboj se. Jednoho po něm jdou 2, ještě jeden stínovej. A je to. Si nedal pozor, no. To je ono. A je to. Ten ho zabil? Nezabil. Tak nějaký loot mám, ale není to to, co jsem chtěl. Ještě škoda. Jo, tohle je v pohodě, to známe. 24. Super. To je fajn, no. Přesně tak. Tak co, můžu si vyrobit meč? What news from the frontier? Mi chybí. Mně musí padnout ten dráp jeho. Molten na tohle stačit nebude. Jo. Dobře, teďka půjdu do toho Rezakiri, reznutej, to na Kiri. What do you know? Mi tady chybí všecko. Neutrální Helgem je úplně neutrálně dávný. Leva má padat z 8 nahoru, jak jsem říkal už několikrát. Tady to taky, do 2 minut ho musíte sundat k zemi.
abych si to mohl vyrobit. Mně tahle helma bude lepší. Bez Kulgemy to mě prdí. Price Chill, taky 8. Takže. Upgradenout. OK. Nebudu nic upgradeovat. We'll talk again. Na to musím mít hlavně celý set. Heriotická patrola bude sranda, co vy na to. Aspoň budu moct vylepšit zbraň. Pokud padne a úspěšně to zvládnem, a já s nima. Jaký chat čteš? Ten, co mám před obrazem. Bedvíku. Takže pod Crash Studio se mi to ukazuje i z YouTube. Ale nevím, z kterého si teďka momentálně psal. Se podívám teda, jestli fakt nemůžu něco tady vybendit, ale asi ne. Kdyby jo, tak by to bylo fajn. There you are. Takže, tohle můžu od 17, ale nemám jich 20, to je standardní, takže já budu mít 144 a radiační. Takže jsem si měl něco. To záleží, co pak padne. Co nám padne, co nám padne. Podle mě tato kostka je zhruba nejlepší a pak tady ta. Ono záleží na jakýho slayera nebo tvého vlastně jdete. The Ostian Navy thanks you. To teďka bude. Jo, čím méně jste na zemi, tím víc dostáváte odměny. Říkej, že mám 301. To bejkárna. Bukne. Já to dělají ty boky. A to je jaký? To je ohnivý, že jo? To je šokový. Ne. Jo, je šokový. Šokový a pistoj. Je pomalejší zbraň, ale což nevadí. Nebude. Nemá cenu, takže mu budu udělovat radiační. Pození v každém se to navyšuje. Toku. To je asi všechno, co tady můžu udělat. Za 29 minut, jo, to mě to ani nepřijde. To je jak mě hodina. Nevím, jestli zvládnu vykraftit celý set. Ale uvidíme. Tak pojďme. Nechci. Bude tady. Nahoře. Hore, hore. Tak. Nejezdí. To mohli opravit. Jasný, tady napravo se, že jo? Jo. Já už běžím, to jde. Ne, do vojdu ne. Keci, že tady nevyskočíš. No to je dost. To vzal dneska trošku blbě.
Ten bude dávat deal damage. To nikdy nestřílejte do těchhle kopulí, pokud tam je štít, jinak dostane takovou jebu. Jako já teďka. K tomu vyhnu radši. No tak hochu. Přeju to jeho trní, to vrní. No tak. Vypadá moc dobře. Ne. Přesně vedle, ale dobrý. To prčit. Tak kam? Vidíte? Tohle se právě nesmí dělat. Teď nahoru. Jsme v bezpečí. No, tu druhou jsem nevychytal. To si dělá srandu, ne? Takže tady máte bendění jenom jednu injekci. To je super. Díky, kámo. Trochu podpořím. Já už je to zase se štítem. Tak, paráda. Já tě dozvednu, neboj. Jednou. Aspoň. Neotáčej se, zůstaň tam. Jo, ještě mi z toho uteče. Pojď nahoru. Dobře, ho někdo zmrazil a utek nám dolů. Není dobrý. Sičák jeden. Kámo. Tak jdem. To co, mě to stačí. Hej, to jsem si mohl vzít. Jo, taky vidím a slyším hlavně. Sem. Nikdy ho nenechte healovat u ty průrvy. Že pak se jinak dostane do rage. Bude mít rage. Kradne rage. Bude mít rage. Ne, to jsem nevychytal. Dobře. Jeden trn. Další na cestě. Teď nevím, jestli dostal nebo ne. Dobře, hoši.
Pěkný. Aha, to mají za to, jo. 6 minut, to je moc. Dobře, ale mám jich 20, můžu si vylepšit zbraň. Teďka otázka, co si z toho vylepšit nebo udělat. Celkových mám 30. Jo. Nevím, asi bych to vylepšil na zbraních. Chtěl bych nejdřív Shogata. To zkoušku. To tady nejezdí, kámo. To není dálnice. Yes? What is it? Tak. Můžu vylepšit kostku, radiační, což se tady neukazuje. A to je jenom o jeden. Barel, ten je za 30, ne za 20. Standard. A tohle nemám. To mi z toho nic nepadlo. A já si rozhodně vylepším tady to. Nebo radiační, kolik by mě dala radiační? Je od 3. OK. Salvu ne. Salva je dobrá na některé slayery, že jo? Ale ne na všechno. Tak. We will speak again. Půjdem Chugata. Tady mi to ještě ukazuje, abych šel tohleto a pokud to splním, že jo? Už na to nemám. Odměny se vyresetují po 3 dnech. Super. Takovým. Já jsem to blbě vyklikal. Jste viděli nějaký rozdíl? Ale na to bych si měl vzít ledovej, co? Je dobrý, když to kombinujete s tímhletím, jako prostě radiační z radiační. Ale záleží, jaký tam máte perky. Já teďka moc dobrý perky na tom hozený nemám. Nemůžu. Tady. Predátor. Nemám tady predátora aspoň. Kde se hodil. To konduit. Všechno zabraný. Jo. To nestih. A pak zase půjdu toho Arazakiriho, že jo, protože já jsem ho ještě nešel, abyste ho viděli. To vám velice omlouvám. No nechám to, uvidím, jak to půjde. Tady místo toho bych dal co? Imbly. Stavím na agily. Mám tam agilitku. Grace. Tohle je, když potřebujete nějakou příšeru vidět. Co? Minaregen. Jen takhle. Takže by měl být tady, jo. Kousek od spawnu, buď vlevo nebo vpravo. Tou radiační mě to bude trvat díl. Dobrá kombinace i s ledovým. Jo, tamhle nahoře hošánek. Záleží, pokud mě bude chtít sejmout.
Vy znáte, že mě vždycky sejme. Jsem. Tak pojď. Hej. No jo. Ty kdybych nehořel, že jo. Moc ti to nedává, kámo, moc ti to nedává. Ale mohla by to natahovat rychleji, že jo? Já jsem ho mohl sundat, jak no. Ne, co stekej. Prčic. Tak jsem se ti vyhnul. A ty mě takhle píšeš, jo? Ano, správně. Jsem jednou down, už nedostanu full. Lej, hoďme to tam. To bude na delší dobu, jo? Dobře, konečně jeden mou dole. Druhý dole. A hořím. No tak, tohle mi nedělej. Mi moc nechybí. Pojď. To snad není pravda. No, já nemám tu šokovou kouli, že jo, abych ho vrátil zpátky. Zduř, vítej. Oh yes, play, klidně můžeš, Michael. Yes, Dauntless. Request a go. Takže teďka mi utek. To je tamhle dole. Nebo nahoře. Tam se s mi vypařil. Tady je dole. Tak ho chušně neštví. Oj. Pojď. Nejdeš? Se zlobím. Já nemám kam uhnout.
Tak. Upij to monstrum down. Já zase to mám blbě nabilděný. Takže nic moc, no. Nic moc. Můžeš se připojit, proč bys nemohl? Gameplay. Jo. Tečník, to je dobrý. Tohle jsem si tam měl nechat, abych ho vytáhl. Špatně. Tady nebudu mít, že jo. Takže kde pak seš? To je radiační. Se zadaří nebo se nezadaří, no. What brings you to the smithy, Slay? Tak si tenhle ten. Nebo aspoň Helmut. Farewell for now. Greetings. Ušuj, babo. Aurelius. Ale boty. Upgrade. Šance na salvu. Ne, halva. Halva. Málo matroše. Ty s krugemi, to je hrozný. Don't let the behemoths get you down. Takže jo. Jo, já tam zase nedoběhnu. Speak up, Slayer. Takže, no, je mi chybí co 10, takhle. Keep your senses sharp. Takže jo. Jdeme na něj. Asi čáka. Je jedna injekce. Jedno zvednutí, na to bych měl mít perk, ale. To bylo. Okay. Jo. Víte. A tady. To viděl. Ne. Here. Dobrá, tady se mě bude vysavač hodit. A nemám ještě něco jiného. Takhle meče. Ale na něj jde přírodně. Ne? Jdem. Nemám ho rád. Se přiznám, nemám ho rád. Tak pojďme, hoši. Vím, kde bude, protože to ukázalo, tak bude někde tady. Co tu střílíš? Nikdo tu není.
Tak jo. Musím si dávat majzla. Jinak není zas tak složitý taky, ale tohle je fakt zákeřný. A hlavně taky mlátí odsasem. Já nemám tak silný zbraně. A už je po mně. A jo. Pojď, no. Jo! To má koule. Yep. O tomhle jsem právě mluvil. Už je důležité, aby vás zvedli, pokud vás nezvednou, je to v háji. Pojď. Way shot. A vím, měl bych být blíž, no. Aj, ona mě tu zavřela. Můžete použít jako štít taky, jo? Pojď. Počkej, já už tě jdu zvednout. Utsa. Je něco jako žihadla, jo, kdybyste náhodou nevěděli. To prčič, že já jsem do toho vlez. Moc nedostala. To nedá, jo. Tam to si šla. Tak, teďka jsem to použil jako štít. Ne! Kosti nedarujem. Jo. Jeho obranný mechanismus. Dobrý, ale já jsem krytej. Pojď dolů. Tak. Ty vole, to šlo vedle. Nice. Uj.
No, moc pomalý, moc pomalý. Byl až poslední. Tak jo. Za Karečakin. Jo, krystal. No, super. Mohl bych to taky ze zbraní, co? Tak co? Můžeme to moc zvětšit, zlepšit. Jenom uknu vážení. Jo, a to kopí je dobrý, že když to máte nabitý, koukám, že tady mám ještě jinou zbraň. Super. A další vylepšení. Tak, že jsem měl tohleto, že jo, ten Godham. Máte na určitou dobu. To dává nepřitržitý radiační damage. What do you know? No tak nějak. Ještě to nestačí. Oj. Proč? A. Hlavně, že mám tohle. Tak přidílka. Kritický poškození. Ale můžu upgradenout hned. Vezmeme si zadek. Dejši. Tak jo, já to půjdu asi bez perku. Bez randa. 2% na kritické poškození, jo? Proč ne? Ale ne. Tak. Keep your eyes open. A jo. Včelka Mája. Včelka Mája. Co tady máme? Všechno mám zabraný. Tohle tam můžu nacpát. A tohle. Ability revive alias. Jo, že se jednou zvednu. To nepletem. Můžu to přemalovat. To vypadá dobře. To třetí. To křídla, no. Kaply. OK, to jsem nechtěl. Jaj, boha. Sorry lidi, že si to pletu. Nemá být ta barva. To prčic do končic. Jo. Nevypadá zase tak zle. Když možná takhle to je hezčí. A mně se to líbí takhle. Tak rukavice. Ono je to trošku buglý vážení, jo? Kdybyste se náhodou divili. Tady bylo ta modrá. To bylo trošku obráceně, ale to nevadí. Jo. Paráda. Včelka Mája. Mája jsem. Takže. Neutrální patrola. Padají taky věci. By to chtělo helmu. Nemám. A co bych tam dal? To potřebuji chodit i tohle.
Dobře. Valamir mi nebude dávat. Já ho stejně musím mít, že jo. Mám pořádný perky, no. Bych to hrát na knockback. Knockout. To takhle. Takže adrenalin mám na trojce, plus 9. Mythický strike. Jo. A uvidí, no. Kati se k tomu nehoděj. Obyčejný. Tohle to potřebuju, já potřebuji z toho úplně všecko. No. Tak bude na tady ty na levé straně nebo na pravý? To není tak daleko, to je za jeskyní. Jsem včelka Mája. Jsem včelka Mája. Je, jsem ta Mája. Uličnice Mája. Ale bach, ať mi nezničíš křídla, kámo. Nemohl lítat. Jedu. Už se vypařili. Goši, to je tam? Je. Pojďte, nebojte se ho přece, ne. Dobrá, nebudu tolik odolný, ale nebudu dostávat takové, tak tolik na klec, jako. Aspoň bych neměl tolik dostávat. Odsaz. Jak vítejte na pouti, jo? No pojď. Já jsem mu to chtěl zastunovat. Dobře, někdo. Škody. Ježíš, nebuď tak daleko. Kámo, neměl se zvedat, víš to? Wow! Tam je Cling Crystal build here.
To je hezký, že to máme jako předělat, no. Podívat se na tvoje, ok. YouTube, yes. Už jsme v rage, jo. No. Já už se zvednu, ani o tom nevím. Acha, kámo. Joj. Uj. Ne. Jo. Prčic. Jaj. Já se podívám. O, paráda, teďka já jsem se netrefil. Kde tamhle je gule? Bacha, tady gem. Pojď. No, snad ne. Dobrý, guys. Kde to až je? Co? Ona mě furtnula? Počkat, to se schovám. Aha, já se nemám kam schovat do prči. To tam měl nechat. Ještě nikdo neusek odsaz? Ty vole. Rachot. Ven si. Počkej. Dáváš to? No tak nic. Dobrý, já zůstanu v koukání asi. No. No tak kde seš? No, super. Ne! A svedle. To. Já ho zvednu, neho. Já ho zvednu. No tak ne, no. Pojď, ty vás zas ty mušky. Nice, guys.
Tak jo. 8 minut, jo. Nic moc. A jednu kouli mám. Nic moc. Radiační moc nemám, jako. Až takhle, jo. OK. Tak co tady? Nic. Určitě nic. A teďka nemluví, jo. 10, jo. Re, mi fa sol la ole, od stola si dole. Já to dám takhle, mně se to líbí takhle. Tak. Budeme zdržovat, že jo? Ale teďka bych potřeboval... Kde to? Já chci odměnu. What news from the frontier? To vzít takhle palici. Zapálit je blbost. Okay. Dost. Málo materiálu. Swords, axes, hammers. Axes, hammer. Yes, okay. Let's chat real Co quick. chceš? No nic nechci. Jednu helmu, prosím. A to taky zase nepadlo, že jo? Stay safe out there, Slayer. Si chce zahrát, může. Chce přijít, budu rád. Vypadalo divně, co? To schválně zkusím takhle. Android. No vampír. Teďko obsazení. A nemám perk. Ano. Počkat, mám to nastavený dobře? Tak nějak přibližně. Lucky magazine dance. Okay. Tu drápy. Night Parcher. Až tak daleko? To je až tak zastrčený.
Tak jak dlouho vydržím? Čau, bradavice. Ty kráso. Ne, za 100. Dobře. Nemám build, no. Dobrá, tady nestojím. Tohle. Ale proč si vyvíráš mě? Volím si tebe. Ach jo. Kde ten zbytek? Jsme tady jako jenom... Nevím, tohle asi nebude úspěšný lov. A vidím bledě. A ještě v kaluži, fuj. Ne. Řítí. Řítí se tady letadlo. Kámo. Je ten druhej. Se odpojil. To nerfnul. Vyhoď to už. Nemám rád ty koule. Je? To prčit zase tma. Tam je. Výhled na slepo je super. Jup. Kde je? Haha, to se ti nepovedlo. Aj! Jo, jenom za 4. Proč ne? O! Zas? Mám ještě lékárnu. Letíš. Ne. Aj fuč. Ne, už zase.
Oh. Kde je? Ne, zase ta srajda. Jau. A je to. Evil Nagi. Dobrý, odleč pryč už. Fuč. Tak já se do healing. Nebude tady nalevo. Kde seš, kámo, poběž. A jak je tady černo z něho? Stop! Schovej ty zbraně, já chtěl skočit a zmáčknu jsem něco jiného. Button. To já bych řekl, že tady, že jo, jo. Jež, kde jsi? Já ho tady nevidím, ale... Hm? A to, že jsou tady ty fuj tajbly. A? Už? Dělej, pojď. To se nedá střílet. Tak kde pak seš? Faj! Ty kráso! Dobře mě napálil. Já už mám poslední lékárnu. Pojde po mně. Jo. Je to na cápkově, no. A já už nemůže mít moc. Dobře ho tam drbnu. Kámo, měl bys mě jít zvednout, jestli to jde jako. No. Tak jo, vážení. Mám mu držet palce, sorry, že jsem do toho takhle gnippnul. To je vrána s čogatem k křížina. Že by už skončil film. Jo, takže poslední zvednutí. Teď už nemůže mít moc.
Zkus mě zvednout, no. Já nevím, k čemu bych to přirovnal. To je vrána. Ale... Teďka to vypadalo. On se může rozstrojit. Mazec. Bych chtěl taky. Takový buff. Jako nevadí, stojíš na mě, že jo? Jo, může být hodně dotěrnej. Máš radiační zbraň, ale ještě s něčím jiným. A ho drbnul. Dobře on. Hurá do tmy. Super. To je Messerschmitt nebo Boeing 447. Škoda, že nedostávám žádný XP, jako když tady ležím. Ale tak to je logický, že jo. V tom Dangeru je docela dost dlouho. Nightmare Fair. Nice, kámo, ještě jsi nemohl stihnout. Hořejí ti fakt, to budou chili papričky. 14 minut, 14 sekund, ještě by tam mohlo být 14 000, nebo tak nějak. Epický shard. OK, tak to si nevykraftím nic. Lol, vážení. Kolik máme hodin? 13:39. No. To moc neosvědčilo. Tohle už se nadrbej. Ještě podívám na přilbu. Helmici. Jo. Chci mít aspoň jedno z toho. Nic. O, pozor. Chce mi to dávat 3% zdraví. Co si děláš srandu? Okay, no. Don't let the behemoths get you down.
Já jsem si to nasadil na sebe, ty. No. To možná měl nechat takhle. Tady je konduit, to je dobrý. Jsem to měl předtím. Kde seš? Lov nechci. Proč nemáš nic? Tak. A ještě mám nasazený tady. OK, vážení, já dám čogara. Pro dnešek by to stačilo, nebo dám ještě trial. A to je rychlý. Tak. Můžu ještě tady u Kovářskýho Always good to upgradenout. see you, Fred. Ty nic. To je na nic. 40 na čogara. No. Sekírky. No a to je asi všechno z toho. Tohle udělám do příště. Pičovou zbraň. Jinak tu nic není. Já to už uvidíte, až já budu mít. Meč. Aha. Hop. Good to see a fellow captain. Jo. Já chci ty stealth marky, ty. A musím to nejdřív udělat. Kdyby tam byly 4, Now there's a tak by likely to mohlo champion být for the možný. trials. You can tell by the nicks on their armor and the scars on their face that they fought some of the Business. worst beasties in the Isles. To nedávám. Náhoda je hloupost, ale proč ne, že jo? Hej, tady levitation, ty kámo. Jednou, dvakrát hitne a budu zase na zemi. Tam ho šoupnu, holt. A zkusím to s mečem. Cooldown. Musím vylepšit perky potom. Procent status. Vigor. Šokovýho, to nechci. Jo, tady je ten perk, který vám může pomoci, když jste mrtví, nebo když vás sundá. Jdem na to. Držte palce, ať mám nějaký k závěru. Stormy. Měl jsem si všechno dát na ledový. Kromě teda jakože tohle. Zase budu dostávat na prdel, ne? Tak pojďme. Stačí, abych se vyhejbal, že jo? Ať! Dobře, hoši. Já ještě ty šokovky, že jo? Onem, zvedni ho. Netoč se tam, zvedej. Já budu zvedat radši. Pokud se mi to bude dařit. Nějaký nemocnej teďka.
Jako kdybych ho vůbec nebyl. Jestli tam nezadrb, to musím využít. A on zmizel. Hoši. Netluču ho nebo ho netluču? To je zabuk. O bože, ne. Říkejte mi, že je to nějaká údržba, tyjo. Konečně se probudil. No ty rozbíjej brány a já budu rozbíjet. No! Nedám. Já chtěl jsem tě zvednout, nejde to. Jak to, že to nejde? O bože. O bože. Ne, koule, ne! Tohle to běhá, jako když neběhá. Pojď. Pojď tady, bro. O, oheň ne. No fire, to prčit. No, jak je to down? Počkej, my jsme tady zůstali. Teď koukám, už je potřeba kombinace všeho možného. Aj. Není dobrý. Dobře ho zastunoval. Acha kámo, koule. Takový elektrický. A jednou si můžeš zvednout. Teďka neflusej chvíli, jo? Já jdu pryč, mně se tu nelíbí. Koši. Jak to je v koši. Uj. Pojď. Ty vole, tohle já nevím, jako. A jsem v koudě. Nikoho nezvednu, já ho asi nedám, protože na to nemám build, že jo. Jo, a je tam. Vyřízený. Tak jo, vážení. Zdar, nezdar, jak se to vezme? A 3.46 s mečem. A já se s váma pro tento stream loučím, děkuji, že jste tady byli, že jste se podívali na záznam, něco bylo dobrý, něco bylo špatný, samozřejmě s tím jsem si počítat a zase někdy ahoj. Zdrž.